A na té mojí masce se dominuje nápis Dynamo. Chtěl jsem ještě něco, co by bylo blízko Pardubicům, takže mě napadl perníček ze Šreka. Sestra mojí přítelkyně říkala, že určitě tam nebudu schopný dát vyliš mi polevu, tak jsem si to tam samozřejmě dal. Honza Kolář, tomu se to hodně líbí, ten mi dokonce jednu dobu říkal i perníčku. Pardubicích mi říkat perníčku není úplně dobrá přidívka. Já tam mám tři sestry, moji oblíbenou kapelu hudební, kterou už tam mám možná nějaký 2-3 roky za sebou. Pak je tam Real Top Praha, charitativní fotbalový tým, kde si chodím občas v létě zahrát. 4 lístek a v každém lístku je začáteční písmeno táty, mámy, bráchy a mojí přítelkyně. Teď ještě asi přibude dcera, takže příští rok asi bude 5 lístek. Dneska na Instagramu, když se člověk podívá na nějakou hokejovou masku, tak další den jich tam vyběhne dalších 15, takže pro tu inspiraci dneska si myslím velký prostor, ale já za tu masku jsem nechtěl mít úplně přeflákanou. Je barevná jenom dole, jinak je černobílá, takže spíš jsem dal přednost takové jednoduchosti. Vždycky se těším v létě, až si budu moc vymyslet zase něco nového, docela mě to baví. Help. Já si myslím, že to je skvělý projekt, který založil vlastně Šimon Hrubec. Klobouk dolů, že ho to napadlo, a jsem opravdu rád, že jsem toho součástí, že můžeme nějakým způsobem přispět lidem, kteří to potřebují, a si dáme na masku nějaký malý logo, nebo klidně, já bych tam měl klidně i přes celou masku, kdyby to někomu pomohlo.